Takže Filipským 2. kapitola 18. verš. Stejně tak se i vy radujte a spoluradujte se mnou. Haleluja. Takže tady Pavel říká, stejně tak se i vy radujte, spoluradujte se se mnou. Takže radujme se, haleluja. Já říkám Boží slovo, radujme se Pánu vždycky se radujme. Spoluradujme se spolu, protože to je to nejlepší, co může být radost. Když ty se raduješ, haleluja, prožiješ prostě v radosti čas. Já ti chci říct, každý, kdo tě uvidí v radosti, bude se radovat spolu s tebou. Haleluja. My křesťané si máme radovat. To je známka toho, že jsi opravdu i křesťan, že se raduješ. Tento svět žije v depresi, protože prožívá prostě těžkosti, prožívá bolesti a žije v depresi. Proto mají deprese, protože nevidí východisko ze své situace a hledají různé věci. Ale ty, když jsi znovu zrozen, jsi křesťan, tak se raduješ, protože víš, i když procházíš těžkost, i když procházíš bolest, že Bůh je s tebou, tak se můžeš radovat. Amen. Aleluja. A raduj se, protože když se budeš radovat, aleluja, tvé tělo bude zdravé. A když se budeš ponítit, tak tvé tělo prostě stane se a onemocní. Amen. Takže radost je opravdu hodně důležitá pro tvůj život, když se budeš radovat. Takže já ti chci říct, pokud ty se dneska prostě neraduješ, začni se radovat. Haleluja. To je Boží vůle pro tvůj život, aby ses radoval. Haleluja. Takže raduj se, netráp se, dávej všechna břemena Bohu. Haleluja. A pak budeš žít ten život z lehkostí. Budeš žít ten život, který Bůh pro tebe naplánoval a už nebudeš vláčet sebou žádná břemena. Já vám řeknu ještě naposledy takový příběh, než se s vámi rozloučím. On je to vlastně sen. Kdysi před lety jsem měla sen, že jsem přišla v vodě a prostě měla jsem tašky, jako ty igelitové tašky, jak se prodávají, když jdete nakupovat, tak máte igelitovou tašku. A měla jsem ty tašky plné a přišla jsem prostě k vodě a teď jsem měla ty tašky a měla jsem skočit do vody a byli tam lidé, kteří plávali prostě v té vodě a já díky tomu, že jsem měla ty tašky, kde jsem tam skočit nemohla, musela jsem to obcházet. A to je ono, ty tašky mi Pán ukázal, že to jsou starosti, když se budu držet starosti, nebudu moct žít ten život, který Bůh pro mě připravil, to znamená s Duchem Svatým, nebude to tak, nebudu vedena Duchem Svatým, vlastně nebudu prožívat to s Duchem Svatým, jak prožívají jiní, protože starosti jsou hřích, tím pádem nemůžu prostě být a užívat si ten život, který Bůh pro mě připravil. Amen. Takže mě to Bůh ukázal, že musím odložit tašky, takže já vám na závěr neříkám, odložte ty igelitové tašky, prostě nevláčejte to, pokud jste sem přišli s taškama nebo sledujete prostě tento záznam, dejte tašky pryč, odhoďte je, prostě dejte Bohu ty břemena a on vám dá odpočinout od tvého trápení a nalehnete, opravdu naleznete jeho, které není těžké, který netíží. Takže já na závěr se budu za vás modlit a poprosím Boha, aby se vás dotkl. A jestli se vás Bůh dotýkal, haleluja, jestli vy víte, že nežijete život, jaký máte žít, opakujte pak po mně a čiňte pokání z každého hříchu, že si děláte starosti. Haleluja. Pokud chceš a slyšíš toto slovo a Bůh se tě dotýká, protože je to Duch Svatý, který činí změnu v lidských životech. Nejsem to já, není to nikdo jiný, je to Duch Svatý, který se dotýká člověka. Jestli ty vnímáš, že má činit pokání ze svých hříchů, tak to prostě udělej právě teď. Pane Ježíši, ti děkuji za tvé slovo, já ti děkuji, že ty jsi pravda, že nám odkrýváš tu pravdu, že jsi život, aleluja, že jsi ta správná cesta. Já se modlím, Bože, právě teď za každého, který cítí ty břemena na sobě, aby si vzal ty břemena. Drahý Ježíši, prosím tě, Duchu Svatý, odejmi každé břemeno, který tíží lidi na tomto místě. Haleluja, děkuji ti za to. A jestli vnímáš, že jsi se dělal starosti a víš to, že jsi dělal starosti, že jsi zřešil proti Bohu,
tak může se modlit takto. Pane Ježíši, já tě prosím, abys mě odpustil, že jsem řešil proti tobě, že jsem si dělal starosti, já to dávám tobě, očistí mě svou svatou krví právě teď a prosím tě, Pane, abys mě pomohl, aby všechna břemena dával tobě, všechny starosti a problémy od této chvíle. Děkuji ti za to. Prosím tě, Duchu Svatý, abys převzal kontrolu nad mýma myšlenkama, nad mýma plánama, nad každou oblastí v mém životě. Děkuji ti za to, Bože. Chválím tě a vyvyšuju tvoje svaté jméno. Amen. Takže pokud jste se modlili, věřte, že Bůh vzal každé vaše břemeno a vy od této chvíle prostě jste svobodní od těchto břemen a spolupracujte s Duchem Svatým. Nebojte se ho prostě požádat, on vám pomůže. A nedělejte si starosti, prostě dejte Bohu všechny vaše starosti a pak prostě bude vaše duše odpočívat, budete mít to lehkého, který netlačí a netíží a budete se cítit svobodně, protože každá starost, prostě, kterou máš na sobě jako závaží, který se vlastně na tebe navleče, na tělo, cítíš tíhu, protože když máš na sobě závaží, tak cítíš tíhu, necítíš svobodu, necítíš se lehce, ale prostě cítíš závaží. Takže důvěřuj Bohu, raduj se, protože v radosti je síla tvoje, raduj se, amen, haleluja, protože Bůh je na tvé straně. Pane, já ti děkuju za tvé slovo, já ti děkuju, že jsi dneska k nám mluvil, Pane. Já ti děkuju, že toužíš, aby jsme žili ten život z lehkostí, ve svobodě a s radostí a požehnaný život takový, jaký jsi pro nás připravil už na kříži. A já tě prosím za každého, Pane, který slyšel toto slovo, abys mu pomohl. Prosím tě, Duchu Svatý. Haleluja. Děkuji ti, Pane, že jsi k nám promlouval, že náš život nezůstal stejný. Já tě prosím za to slovo, které bylo řečeno, aby zakořenilo v lidských srdcích, Pane, a přineslo úrodu do jejich životů za změnu, aby začali žít, haleluja, ve svém životě, aby jejich život byl proměněn skrze toto slovo. Děkuji ti za to, Pane, že budeš s nima pokračovat, Duchu Svatý, a že naplní to, co mají naplnit, Pane. Děkuji ti za to, Bože. Vážím tě a vyvyšuju tvoje svaté jméno. Amen. Takže vám přeju krásný zbytek dne, Bůh vám žehnej a nenoste si žádný igelitový tašky. Nashledanou.